na druhé pozici. Koně točí do cílové roviny, Železník bíhá do cílové roviny z té první velké Pardubické. Drak je pomízen, poslední proutěná překážka. Do třetí je Cortez, tak kdo to bude? Josef Váňa nebo Václav Chaloupka? Poslední metry. Poslední proutěná překážka z té první velké. Železník výborně, Drak výborně. Bude se opakovat noční souboj. Železník, který padl na Poplerově skoku. Vítězí. Běží jako první do cíle z té první velké Pardubické. Heroický výkon, fantastické. To nikdo nečekal. Je to první kůň v historii velké Pardubické, který dokázal čtyřikrát vítězit v nejtěžším překážkovém dostihu evropského kontinentu. Železník už za svého života vstoupil mezi legendy. Našli jsme sice sponzora, který zaplatí Železníkovi jeho důchod, je to Deník práce, ale to neznamená, že by Statek nebo konec konců jako Světlá hora nebo samozřejmě i já nebyli Železníkovi vděční za to, co pro nás dokázal, protože nám připravil spoustu skvělých zážitků, spoustu radosti. Takže naším cílem je dělat všechno pro to, aby Železník strávil klidné stáří.